Takže zdar lidi, vítám vás u dnešního videa opět u Fasmofobie a dneska je tu Dav se mnou. Čau. A dneska jde hrát zase Fasmofobii a dneska to má na pokročilého, takže uvidíme, jak se mu dneska bude dařit. A samozřejmě lidi, pokud u mě nemáte odběr se zvonečkem, tak to napravte a dejte ho tam, aby vám neunikly další videa a my jdeme na to. Tak jo, tak jdeme do baráku. Vedno si je MF. Koupil na to ani. Pokoj taky na. Aha, vyhozené pojistky už jsou. Tady taky nic. Zrcadlo nemáme. A bývák to taky není. O, tady máme toto. Služebra, no. Hrudník. Aha, hrudník. Tak. Ona to bude garáž. Aha, vyhozené pojistky, tak. Protože to nebude mér. Doslova ty si nekontroluješ vůbec hiding spoty, jakože. No. Vůbec. Ale, OK, hraješ to ty. Vidíš hiding spoty, zapíze. No. Musíme to ještě jednou projít. To není v garáži. Jestli to není někde v kuchyni, když tam aha. Bylo to zabrzání. To bylo tady zabrzání. Někde v kuchyni. Ano, jestli to tak je. Když byká světlo, tak to co jako když bliká světlo? Když bliká světlo, když tady by začal blikat no. No toto, tak je to ta místnost. Hmm. Tady jsem ještě nebyl správně. A! Možná tady? Může to tam být? Kámo, co děláš? Fotím se tam nejsou otisky. Tak to by tam měl z MF2 možná. Tak to asi funguje. Jo. Kámo, můžeme se podívat fotky, aha. No. No. Aha, ani tady. To jsi neskontroloval. A tady jo. Musím zase dětský pop. Aha, vyhodil ti pojistky. Mám, že nezautočí. Takže se musíš vrátit. No, teď se nemám kde skovat. Jsi by zautočil. Tak. A všechny, ou, všechny spínače ti dal dolů. Jo. Nice. Hm, to není dobré. Jaj, tak tenhle duch, tak to co je za ducha? Tady nikdo není, ani MF2 nikde. No. Bude třeba ještě tady jisto. Já řekl ještě jisto. Někde jsem, někdo tady byl poblíž, jsem slyšel. Hej, jo, tak ale, duchu, kvit. Protože furt vyzazuje pojistky, to není normální. Duchu, nech toho. Kde je Média? Kde je Média? Média, kámo? Média, jo. Média se ztratil. Aha. O, ne. Kde ho máš? Kde? Kde? Média je v tahu. Oh. Co to bylo? Někde hazuje věci. Kdyby to bylo tu? Asi jo. Ale tak když tady nemáš MF meter? No tak když tady není ani média. Ok, dobře, no. Jak si ale už přichystal. Jo, jo. A. Tak, mám tam z hiding spot, kdyby něco, takže. Ok, ok. Tady. Když nemáš písaj. Tak jo, ne. Are you here? I'm behind you. Ok, máš. Oh, oh, oh. Píše, máme hned dva důkazy, vidí. To vypadá na soní začátek. No už, no to je, no, není to už začátek. No, takže spirit box, psaní a může to být, podle mě to asi bude mér. To bude podle mě to bude spirit, ten základní. Mám mít, dí. Ale ne, mám mít pojistky nahodit, kdyby to byl mér. Ne. Ne? Tak když už je zasnul dvakrát furt. No tak asi by to bylo spirit.
Podívej, jestli si nemáš freezing. Jo. Počkej, vypnout kamču. Aha, tak možná bych se... No počkej, tak zkusit, podívej, jestli nemáš freezing přes kameru. Ne. Orb, máme to, jdi. Máme to, tohle bylo docela snadné. Tak ale jako docela jako rychle. Je to mér, já jsem říkal, jdi, že to bude mér, protože furt mi zhazoval pojistky. Jo, tak ale... bych se už nějak našprtal farmofobii. Jo, viděl jsem nějaké ty videjka. Tak tohle od bylo... Tebe, od tebe, jako jo. Aha, věrný fanoušek, věrný fanoušek, okej. Okej, lidi, byl to mér, takže Dav to dal úplně jedna podtržená, tak jak ve škole bys dostal, že jo? No, dostal jsem trojku, to je jedno. Ok, tak aspoň víme, co dostal, no. Takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, tak dejte like a odběr se zvonečkem, aby vám neunikly další videa z fasmofobie a já se s váma loučím. Čau. Čus.